Říká se, že vyspělost společnosti se pozná podle toho, jak se chová ke zvířatům. V Teplicích máme útulek, provozovaný městskou policií, a já v jeho fungování vidím řadu rezerv. Řekněme, že si chcete zapůjčit psa po práci či o víkendu a jít ho vyvenčit a dopřát mu trochu normálního psího života. Nebo si chcete pejska osvojit. Máte smůlu. Útulek zavírá 17 hodin. To nemáte šanci stihnout. Další případ. Potřebujete do útulku umístit psa po zemřelém. Opět máte smůlu. Takovou pravomoc má jen městská policie. Kočkám je do útulku vstup zakázán. Najdete-li opuštěnou či dokonce zraněnou kočku, musíte se obrátit na neziskový spolek Fousek. Ten funguje z darů a díky práci dobrovolníků. Město by se mělo o svá zvířata lépe starat. Pojďme společně zlepšit fungování městského útulku, dát pejskařům v Teplicích vlastní prostor a být střícní i k těm, kdo psa nemají. Přijďte k volbám.